Vážení cestující, vlak LE číslo 1356 společnosti Leo Express ze směru Košice přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Svinov, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 10 hodin 3 minuty. Ladies and gentlemen, attention please. LE train number 1356 of the company Leo Express from Košice is now approaching platform number 2, track number 2. This train continues to Ostrava Svinov, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 10.